Tak, vítám všechny lidičky, toto je historicky první multiplayerový díl se mnou, s Richardosem a tady s mým přítelem Skrillexem Darepsem. Nazdar lidi! Smrdím jako to prase vpravo. Kde máš prase? Tady. Tam je prase. Prase! Na prase! Tak jdi zabít prase, já jdu těžit stromy. Lol. Prase je lepší. Aha, jsme na spawnu, není opa a já nemůžu těžit strom. Tak jdeme, Karle. Neříkej mi Karle. Sorry, Karle. Jo, mohli bychom si udělat nějaký meče, víš, jako krav a takhle je tady dost. Jo, však. Ale nejdřív bychom mohli natěžit to dřevo, ne? To by bylo taky jako lepší. No až tady Já ti do toho nechci kecat, že jo? Ale tak jako... Jo, jako nekec. Dělej si to chceš. Hej hustý, první listí zbořím a padne mi hned jabko. To je štěstí. Vidíte? Hrajte s Darepsem jako já, budete mít štěstí. Výborně. Jsi zabil. Starý. Mladý. Budeme těž ani tyhle břízy, jo, ať máme barevný dům. Jo, Tak určitě. jak jinak. Je to šport. Tak určitě. Slyším naši oblíbenou znělku? Trolololololol. Ne. To víš, Jo, my netrolíme. prošel brácha, tak si zpívá. Začíná noc. Drž hubu. Čorknem Darepsovi jabko. A čorknem druhý Nečorkuj, jabko. majtka. Já Těžíš začnu kabel? Jo. Vidíte, z něho si neberte příklad. Z pravidlo Minecraftu. Nekopejte nikdy pod sebe. Samozřejmě s výjimkou Darepse, že? Toto je náhodou dobrá taktika. Zkus. Ano. Bude se ti to hodit. Vemte si diamantový krumpáč s efficiency 4 a přesně toto používejte. Jestli se dostanete na bedrock bez úhony, tak jste dobří. To už se mi stalo tolikrát, Karle. Neříkej mi, Karle. Sorry, Seldo. No proto. Jo, kdyby se někdo divil, proč mi říká Seldo, tak mi říkají ve škole. Ne, že bych byl tlustý, ale to spíš oni. Tak si vybíjí... Jebetí. Tak si vybíjí svoji tělesnou nedokonalost na mě. Tak určitě. Tak určitě. Je to šport. Tak určitě. Řekni nám něco o sobě, Dareps. No tak, jako, jak je mi 14. Strašně rád hraju Minecraft tady se Seldou. Aha. A to asi všechno. Hrem ho po třetí. Dej mi prosím stone. A dej mi tam ten krafťák. Ne, ten mám já. Jo, dík za No proto. Já jdu zabít ty kravušky. To ženci jsme udělal, jo? Ještě aby ne. No dobrý. To jsi mi teda toho stone moc nedal, no. Sorry. Vidíte, jak lidi na mě šetří, to je strašný. A nemám na meč. Dřevo nebo kámen? Kámen. Ty už nemáš kámen? Jo, mám, ježíš. Mi dej kámen. Ti dám mi svůj poslední zbytek. Dej mi kámen, kamene. No Máš jasně. to tam? Počkej, a ty jsi nevytěžil shooter na ty, na furnejsku. A tak to se ještě vytěžíš, jo? To vytěžíme potom. Tak jo. Teďka těžím nějaký dřevo ještě. Jo. Natěžíme aspoň tak dva staky dřeva, sazeničky veme. Zatím stak. No. Tak ty stak, já stak, že jo? Tak určitě. No tak určitě. A pak si najdeme někde, kde budeme bydlet, nějaký místo. A nějaký pěkný a luxusní. Nějaký... My tam máme kousek od sebe, máme poušť, co kdyby jsme se tam koukli po nějaké pevnosti? Jep. A nebo v džungli, ale v džungli se hledá hůř. Na poušti je lepší. Jo. Nebo pouštní vesnici. Jo. Taky dobré. Nám ale každý bude říkat, že jsme kopírky.
Jejich problém. No, To my nekopírujeme, jak říká... Ne, to říkat nebudu. To už by říkali, že kopírujeme. lol. Kopírko 1. Ne, tak někdo... Jeden, ale jeho skoro nikdo nezná. Říká, že kopíruje jenom kopírka. Že nikdo jiný nekopíruje, protože už to před ním vždycky někdo vymyslel. Tak samozřejmě. A když už jsme v tom lese, tak si můžeme nějaký jídlo nazbírat, protože myslím si, že na poušti toho nějak dvakrát moc nebude. Ale tak jo, možná jo. Možná. Možná tam najdeme nějaký ten dobrý, sladký, Co? prasečí, no, Zadek. sladkou a prasečí kotletu. Kotletu, že by se tak valila po zemi, jo? Tak určitě nevíš, co v poušti najdeš. Taký, Budeme taky pěkně. minecraftáci bezdomovci, jo? Tak určitě. Jako, možný všechno. Normálně neuvěříš, ale já našel uhlí. Nevěřím. Uhlí. Nevěřím. To máš blbý. Já jsem našel... No, sugarcane. No, já bych řekl, že teďka nám bude pro začátek lepší, užitečnější uhlí, než... No ale pak, tak uhlí můžu udělat z dřeva, že jo? No jo, ale Můžu já dělat mám čaru. originální uhlí. A to ze dřeva udělat nemůžeš. Ne, Zdá se mi to, nebo už se začíná stmívat? zdá. No to, že jsme začínali točit, když byl den. Ale tak ono, 10 minut je v Minecraftu celý den, jestli se nepletu. A my jsme tady 5 minut čekali, než začneme nahrávat. Výmluvy. Kolik jsme vlastně začali? Jo, v 50, dobrý. O, ještě máme čas. Víte lidi, musíme nazbírat hodně odběratelů, aby pak mohly být delší videa. A vy jste byli šťastnější. Oh, happy day. No jo, Dareps má ty svý dny. Tak určitě. Hej, Seldo, kam jsi mi utek? Nevím, těžím. Funguje tady Ještě furt v teleport. tím lese? Ne, to tady nefunguje. Jo, ještě furt v lese. Kam jsi šel? Šel jsi rovně na tu poušť? Za No, panem jsem- Skeletronem? Jsem skoro u pouště, proč? No já jsem na poušti. A potkal jsem tu mistra Creepera, který jak chce bouchnout a bum. A já Ne, tak jsem ještě potkal ne. Skeletona, co mi dal 2 kostičky od cesty. To máš dobrý. Jo, pohoda. Já jsem u pouště. Já jsem na poušti. Od toho lesa byl vpravo nebo vlevo? Tam, kde jsme začínali, to myslím, že vpravo. Vpravo? No tak vpravo jsem byl taky. A teďka jdu doleva, protože vpravo jsem tě neviděl. Byl jsi u té levitující skály Jo, a teď od Jo, už tě šel vidím. kam? Ještě nevidím já. ještě vidím, stůj, otoč se. Ahoj. Ahoj. Tak já mám nastavenou malou tu vzdálenost. No to máš Musím blbý, dát no. větší, Ne, dobrý. ale jo. Dám si aspoň malou. Ale já bych radši někde přenocoval. Kam Protože jsi zase šel? jsem tady za Proč tebou. co tam děláš? A proč umíráš? Jo, ty jsi zdal Protože mám zkažený hládat maso. směru. Tak jdeme do tamté jeskyně, si tam vybojem to a někde tam přespíme. Ty máš vlnu? Jsi dobrý. Já nemyslím jako v posteli, ale ten. Bych řekl, přespíme, a já spím většinou v posteli. Tak Nevím jak ty. všichni nejsou tak bohatí jak vaše rodina, víš co? My nejsme tak bohatí, ale postel teda mám. Kde seš? Už kopu. Ani ten creeper je hodnější než ty, jde za mnou. A, To taky a bouchá, hezky mi jo. tady natěžil písek. No. O to jsi ho prosil? No jasně. Proč kopeš jinou díru než tu, co jsem začal kopat já? Protože já už skoro mám. Tak ty myslí, Mám teď jsem hoď ten grafiku na crafting. jasnou, ale nejde to. No, hoď jsem crafting table. Kolik máš z kabelu? Máš na pec? Celkem dost. Tak.
No udělej ale pec, nebo mě dej 2 cobblestone, prosím. Nebo lépe řečeno. Už Jeden. mám Dej mi pec. jeden, prosím. No. Tak si víš. Tak jo, teď máš No, jeden. už je No. dobrý. Když už si pec udělal. Tak, no, to jsem zrovna nechtěl. To díky. No ale já jsem tohle zrovna chtěl. Ne? Tady máš a zatím se najes. Jo a co? Tak a já teďka udělám tohle, tohle a tohle. A tohle. Výčorkovat nebudeš. Tak. Ale víš co, já bych asi udělal dveře. Dobrý nápad. Kdyby náhodou, kdyby nějaký mistr No tak já je Creeper si udělám. chtěl stavit. Ne, dobrý, já už je mám. Tak ty co říkáš, že uděláš dveře? Už jsem udělal dveře. Počkej, Taky máš lat jak já. když jsem ti hodil ty jabka, proč jsem je sebral já zpátky a ne ty? Jo, to já nevím. Taky mě to zajímá, no. A já si z mýho charcoalu udělám torčky. To už pár torček mám. Kolik? 3. Já už mám 16. Hustý, máme dveře. To lidstvo objevilo. Dveře. No, kdo umí. Počkej, co kdyby jsme stopili nahrávání a zapli to, až bude den? No, tak jo. Tak, zdar.